Se představ. No to dáme pak na Facebook. Pejřit. Ty vole. Jo, to dáme na Facebook. To radši ne, vole. Brutuš, vylizuje mi koule kapse. To je tam polí pořád. Představ se. jistě do píči, vole. Tady, vole, čurák jezdit, vole. Kde jaký hový, vole. To stačí. Se posral. To je v kříži, vole. Vem si to, Jirko. Vem si to. Tak tady ne. Končí se životem. Roman šel bych jezdit na popelnici. Den. A ty mě vozíš? Ta je plná. Sedej, vláčej. Sedu na to. To mi nezabije. Naseď mě. Pozor. Ještě ne. Zastávka. Jde, ty vole. Vyspičkou se ještě. Můžem. Hele, počkej. Jo? Jo? Nemáte lano? Hele, lano. Máš kouli? Máte kouli? A máš tam tu. Já mám 2 koule dokonce. Jeden! A můžeš za něco záknout? Co, jede? Mám? No, A počkej, že budu pádat předu, vole. Ano, dělej. Já jdu, na zábavu. dotáčej, vole. Zapoj! To je jaký drift, ty vole? Kdyby se odevřel na pokoj, že by se jí spadl. Kdyby se dělal žalvíkou. Pojď moc jede. Nasadni. Jo, a já s Markem tlačíme. Pojedem takhle. Tohle tam. Ne, ale to dává pan nebude, protože mě nevysekáte někde, že? Já nevím. Je to už se vysekne na těch kolech. Jo, vole. Jedem. Tu to viděl jenom. Tak já nasadám. Drfty. Bez řidiče. Počkej, ono by to mělo jít ale zablokovat někde. Ty vole, ne. Ale co? Co je tam, že bych tam vlez? No jasně. No to bych tam nevlez. To zase nejde. Jak chceš? Dobře. Nějaký mouchy by tam byly, vole. Dělej, Dělej. Nahoru. My to sem někde rozboří. Já jdu taky. Ne, normálně se. A ne, dost díky. Drž, vole. Ty pičo. Tome, Zemnic, aby někdo byla dosti. Tome, veš mě na střeše. No, A proč takhle hleď? že myslela. Uklidíme Rolls Royce. Tak. No, To je Jirko. dělej, jdi tam na nás někdo začíte. Co je kurva? Debile. To drží do. Znovu. Wi-Fi! Kurva! No, on to natáčí obě, vole. On to natáčí nad tím, já viděl přímo odpadků, vole. Není. Ne, musíš jít dál, vole, tejte. Až teď piči. Ohni. Díra do ovnocucu. Jo. To je Mike Mark? Jo. Co je? Ráno. Jste doma. Ty vole, poslal hlavě. Kousek. Jede, rovně, rovně. Jdem na to, vole, to ty uklid sám. Chci uklidit. Kdo jede? Tohle mi pěkně větrají, dneska je to fresh. Dneska je to fresh. Nasedej. To dobrý. Ještě takhle.
jasně. Takhle ne? Dobrý den. Yes! Ještě jsme mohli do... Teres! Dobrý. Málem. Breakuj! Děláme fake. Marku, breakuj! No! No jo! Co? Nejdem, co? Jo, break! To umím taky, vole. Pojďme hoši, tady je to pouze pro tam. Co měl? Jo. Dám. Mám. Mám. Ty pičo, jedna skurvená. Tam měl před tebe ještě, jo. Až to do píči. Tady si říkal, ty vole. To je dobrý. Dneska jsou fresh. Vybuzelenky. Ty vole. Vymaž to. Už to zhoří. Pojďme na nějaký ten. Zveřejníme to online. Tak jeden. Do toho kdo ví, jo? Jumpy. To je break, Marku. Jo. Jeď. Ne, musíš jak v tom, vole. A to čice. Fakt, Break ne. to. Já to dám ještě. Jo. Fakt, ty se postavila. Na hlavu a roztočit se, jo? Ty máte se jednou ve škole tak napočkoval, ty vole. Dej stojku. Tak, ne. Ty krávo. To jsem ještě musel čurát. Slabá baterie. To dáš ještě. Ty to je hnusnej na pocit, vole. A borma, Ještě chvíli. obě dvě videa tam dáme. No? Ježiš, to je si nemažené. Ne, musím to zastavit. No, končím, rozlučte se. Po prdeli musíš. Chcem jít do flopu koupit novej. Výborec zase nejsem, jako dal bych. Ale nemusím si zkažit. Stop.